dámy a pánové, vítáme vás na letišti v Brně. Je právě v vás 5 minut po 8. Sekunda na letišti 35 stupňů Celsia. Dámy a pánové, zůstaňte prosím, že při pozdání do Kutevel zelezadlo celá nezastaví na své parkovací pozici a nechat nevítelný transparent. Připoutejte se. Poslance pana kapitána Pojera se s vámi loučí. Přeme vám šťastný návrat do vaší domů a děkujeme, že jste neplatili se s počasným prvoservis. Dámy a pánové, těšíme se s vámi opět na brzkou slanou na plovách našich letadel. Děkujeme a na shledanou. Dámy a pánové, nyní ještě několik informací pro cestující, kteří s námi dále pokračují z letu do Ostravy. Tito cestující si posláze také vystoupí do transitní haly, neboť zde na letadle bude pro zaláděn úklid a výměna cateringu. Musíme vás, abyste všechny své věci vzali s sebou, neboť zde bude probíhat úklid a jinak budou vyhozeny. Naše letu dále bude pokračovat asi za 30 až 40 minut.